Takže já vás dneska vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Dneska máme mimořádnou bohoslužbu, a to mimořádnou proto, protože Bůh je mimořádný. Haleluja. Bůh je tak mimořádný jako nikdo jiný. A my máme tu čest prostě se sejít a mluvit o něm, sloužit Bohu a poznávat ho jako nikdy předtím. Haleluja. Takže já bych dneska na úvod vás chtěl přivítat ve jménu Pána Ježíše Krista, vás všechny, který budete slyšet, haleluja, Boží slovo, abyste otevřeli svoje srdce a svoji mysl pro přijetí slova, aby Bůh dneska se vás dotkl, aby váš život nezůstal stejným. Haleluja. Protože když otevřete srdce pro Boha, otevřete svoji mysl, tak váš život nezůstane stejným. A já dneska bych se chtěla krátce s vámi taky sdílet o tom, jak to bylo v Nigérii. Vím, že mnozí z vás jste mě psali, jak to tam vypadalo. A můžu vám říct, že co jsem zažila v Nigérii, tu atmosféru Svatého Ducha jsem nezažila nikdy do té doby. A když jste v takové atmosféře, když jste prostě v takové přítomnosti Boží, tak váš život nemůže zůstat stejný. Samozřejmě vám nemůžu všechno popsat, tak jak to tam bylo, protože to člověk musí sám prožít. Stejně jako Mojžíš, když se setkal s Bohem, s hořícím keřem, a to světlo, které zářilo z toho keře, ho proměnilo. A Bůh ho uschopnil práci, aby mohl vyvést izraelský národ z Egypta. Takže když vy jste v přítomnosti Boží, Svatého Ducha, váš život nemůže zůstat stejným a Bůh se vás dotkne. A já bych chtěla krátce se s vámi o tom sdílet, co jsem všechno zažila v Nigérii, v Lagosu. Díky Bohu, že jsem tam mohla být, a děkuji Bohu za toto privilegium. Děkuji Bohu, že když my po něčem toužíme, tak Bůh nám to dá. Haleluja. Já jsem se službou pastora Chryse jsem se seznámila před několika lety, když jsem začala sledovat vlastně videa na internetu, která byla přeložena do slovenského jazyka. A skrze vyučování pastora Chryse a jeho kázání můj život se začal měnit. A Bůh mě začal pozvedat, Bůh mě začal proměňovat moji mysl, začal mě proměňovat celkově. A moje služba a vůbec můj život začal mít nový rozměr. Najednou jsem začala věci lépe chápat, začala jsem je vidět opravdu Božíma očima. A dostala jsem takovou touhu se zúčastnit mezinárodní konference pro pastory. A je to tak 4 roky, kdy jsem začala sledovat tyto videa. A tento rok mě to Bůh splnil. Takže já jsem byla na mezinárodní konferenci pro pastory a partnery s pastorem Chrisem, který kázal Boží slovo, a atmosféra Svatého Ducha tam byla opravdu mocně silná. Aniž bych si to dokázala takhle představit, a jsem z toho velmi nadšená. Předtím jsem se mohla zúčastnit vlastně konference překladatelů časopisu Rhapsody a Reality. Pro ty z vás, který nevíte, že jsem začala vlastně službu, co se týká překladu těchto časopisů. Začala jsem vlastně dávat tyto časopisy v české verzi na webové stránky. Jedna žena je začala překládat do anglického jazyka. Už předtím jsem se seznámila vlastně časopisy v Norsku, v norskou církví Chris Embassy, pastor Olise, kdy jsem rozdávala tyto časopisy v norském a anglickém jazyce, posléze pak i na Slovensku, kde jsem se zúčastnila Reachoutu, kde jsme rozdávali i tyto časopisy ve slovenském jazyce. Měla jsem takovou touhu, aby tyto časopisy byly přeloženy i do českého jazyka, protože na základě Božího slova se všechno mění. Haleluja. Takže já jsem měla tuto touhu, a když máte touhu a očekáváte a víte, že Bůh to může naplnit, tak On ji
naplním. Jenom co po vás Bůh chce a žádá je to, abyste opravdu tomu věřili. Protože když tomu budete věřit, tak to budete mít. Bůh jedná na základě víry. Bez víry není možné líbit se Bohu, to říká Boží slovo. Takže pokud věříš a očekáváš ty věci, tak je opravdu máš. Pro Boha není nic nemožného, to říká Filipským 4. kapitola 13. verš. Všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. Pokud si vydal svůj život Kristu, jsi novým stvořením, jak říká 2. list Korinským 5. kapitola 17. verš, jsi novým stvořením. Haleluja, bych chtěla na začátek se za vás všechny pomodlit, poprosit Boha, aby tady jednal na tomto místě, aby se vás dotkl. On sám tam, kde jste, protože Bůh není omezen ani časem, ani prostorem. A já jsem slyšela spoustu svědectví z toho, že Bůh se dotýká lidí skrze videí. Haleluja. Takže nemusí být přímo osobně na tom místě, což je nejlepší, ale pokud sledujete tento záznam, věřte, že Bůh se vás dotkne úplně jiným způsobem. Haleluja, když budete k tomu otevření, tak Bůh vám ještě dá nad očekáváním. Pane Ježíši, já ti děkuju za tu příležitost, že můžu stát na tomto místě. Já ti děkuju, Otče, ve jménu Ježíše Krista, že můžu dnes tady stát jako tvá nádoba. A já se modlím ve jménu Ježíše Krista, aby si s mě použil pro slávu svého jména. Já tě prosím, Duchu Svatý, aby si převzal kontrolu nad tím, co se bude dít na tomto místě a nad tím, haleluja, co ty máš tady v plánu. Já ti odevzdávám tento čas, já ti odevzdávám, Pane, všechno na tomto místě, já se ti odevzdávám a prosím tě, aby si s ně použil jako svoji nádobu, aby si mluvil skrze má ústa. Pomáž moji duši, ducha i tělo. Děkuji ti za tvoji přítomnost, kterou cítím na tomto místě a děkuji ti, že žádný život lidí nezůstane stejný. Válím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno, který je nad každé jméno. Amen. Haleluja. Takže pojďme na začátek se podívat vlastně na čtení na každý den. Já jsem tady dneska přinesla. Haleluja. Tuto kopii vlastně jsou to úvahy na každý den. Je to z Božího slova, kde je to zakončené modlitbou. A pojďme tady číst na tento den, neděle 27. Boží sen pro tebe a poznat Kristovu lásku, která převyšuje poznání a tak byli naplněni až do vší plnosti Boží. Efeským 3.19. Takže Boží slovo nám říká a poznat Kristovu lásku, která převyšuje poznání a tak byli naplněni až do vší plnosti Boží. Haleluja. V našem dnešním studiu budeme prozkoumávat dvě podstatné věci, které se týkají Božího snu pro tebe. První je, že jako křesťan si musíš uvědomit, že jsi živým domem, žijícím svatostánkem všemohoucího Boha. Jsi plný Boha tak, jako byl Ježíš, když kráčel po zemi. Bůh není dnes v tobě o nic míň, než byl v Ježíši Kristu. Haleluja. Takže my jsme tím svatostánkem, my jsme vlastně chrámem Božího ducha, my jsme chrámem Boha živého a my kráčíme na této zemi, jako kráčel Ježíš, haleluja, protože my jsme v Ježíši Kristu. Toto není něco, do čeho dorosteš, jak půjde čas, ne, je to skutečnost, do které se musíš probudit. Ty jsi chrám Boha živého. Takže to není to, že vlastně do toho dorostete, ale to je to, že opravdu je to skutečnost, že je potřeba tomu uvěřit. Jak už jsem říkala, všechno je na základě víry. Všechno přijímáš pro svůj život na základě víry. Takže když to přijmeš, že ty jsi tím svatým chrámem, že jsi svatostánkem, že jsi plný Boha, haleluja, tak začneš to žít. Takže 1. Korinským 3. kapitola 16. verš nám říká, nevíte, že jste Boží svatyně a že ve vás bydlí Duch Boží. Co Bůh chce, je, že se staneš zaměřený na Boha v sobě.
naplnil tě sám sebou. To se stalo možným smrtí, pohřbem a vzkříšení Ježíše Krista. Jeho vzkříšení nám umožnilo mít a žít božský život. Za druhé, Bůh chce, aby znal a kráčel v plném a přesném poznání jeho vůle. Takže tady za prvé je potřeba, aby jsme byli zaměření na to, že Bůh vlastně žije v nás, že nás naplnil sám sebou. Haleluja. Za druhé, aby jsme kráčeli v plném a přesném poznání jeho vůle. Nechce, abys kdy byl zmatený ohledně jeho vůle v jakékoliv věci. Ježíš nikdy nebyl na pochybách ohledně otcovy vůle, tedy proč ty bys měl být. Takže za druhé, my máme znát Boží vůli ve svém životě, přesně Boží vůli a naplňovat ji. Protože sám Ježíš, on nebyl zmatený, on věděl, co je Boží vůle pro jeho život. Haleluja. Když jsi byl naplněný poznáním řecký epignosis, jeho vůle, budeš schopen použít Boží moudrost při jejím naplňování. Takže to je důležité, aby ty jsi uvědomil, že jsi s chrámem Boha živého, amen, že v tobě bydlí Duch Boží, že v tobě je Bůh sám. Za druhé, že ty naplňuješ dokonalou Boží vůli ve svém životě, musíš vědět, co je přesná Boží vůle pro tvůj život. Haleluja, aby jsi ji naplnil. A pak vlastně Bůh ti dá moudrost, aby jsi naplnil tu Boží vůli ve svém životě. Není divu, že se Duch modlil skrze apoštola Pavla v Koloským 1.9, aby se to stalo skutečností pro církev, abyste byli naplněni poznáním jeho vůle ve veškeré moudrosti a duchovním pochopení. On chce, aby se toto stalo zde na zemi, ne až když se dostaneš do nebe. Je to nyní jeho sen pro tebe. To je jeden z důvodů, proč navštěvování církevní shromáždění je pro tebe jako pro křesťana tak důležité. Haleluja. Takže je důležité, aby jsme navštěvovali křesťanské shromáždění. Někteří lidé to zanedbávají, Boží slovo nám říká, neopouštějte společná shromáždění, jak to mají někteří ve zvyku. Takže je důležité, abys navštěvoval církevní shromáždění. Pokud ho nenavštěvuješ, tak opravdu si stanov priority. Priorita ve tvém životě je, že máš navštívit křesťanské shromáždění. Haleluja. Takže to je pro tebe důležité, protože ta atmosféra Svatého Ducha ta ti pomáhá prostě ve tvém životě. Pomáhá ti k růstu, pomáhá ti prostě překonávat všechno, naplňuje tě. Haleluja. Já, že jsem byla teď v Nigérii, tak mě Bůh naplnil. Haleluja. A já můžu to, co mě dal, předávat dál. A to je má touha. A Bůh tě naplní. To by mě nedal a ani to nedal skrze video. Musíš být na tom místě. To je velmi důležité. Takže Bůh to stanovil, aby jsme měli církevní shromáždění, abyste se scházeli. A proto vás si vyzvat znovu, haleluja, vás, který nechodíte na shromáždění a jste oklamáni tím, že si myslíte, že nemusíte chodit, to není pravda. Ty potřebuješ tu atmosféru Svatého Ducha. Bůh to tak zařídil, aby se lidi shromáždili, jeho lid, aby se shromáždil. 6 dní Bůh pracoval a 7. den odpočíval a tento den máš dát Bohu. Haleluja. Mnozí to dělají naopak, že pracují 7 dní a Bohu nedají čas, ale pak podle toho jejich život vypadá. V církvi si vyučovaný Božímu slovu, takže to je další věc, když vlastně navštěvuješ církevní shromáždění, si vyučován Božímu slovu. Ono tě bude budovat, aby duchovně tě budovalo a budovalo tvoji víru v silu. Boží slovo je vůle a moudrost od Boha. Být naplněná znalostí jeho vůle ve veškeré moudrosti a být naplněný jeho slovem. A když se to stane? Haleluja. Takže ty jsi budován Božím slovem, v církvi jsi budován. Amen. Buduje to tvoji víru. Tvoje víra se stává silnější a silnější. Haleluja, proto ty pak nemůžeš ani padnout.
protože tvoje víra je silná, víra v Boha, protože Bůh je ta skála. Haleluja, ty máš se postavit na skále, na Božím slově a nechat Ducha Svatého, aby ti vysvětlil Boží slovo, protože mnozí lidé si vysvětlují Boží slovo po svém a myslí si, že vedení Duchem a vedení Božím slovem je něco jiného. To není pravda. Obojí dvojí je jedno. Sám Ježíš vlastně, když se podíváme do Janovo evangelium první kapitole, je napsáno, na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. Takže to slovo rovná se Bůh. Amen. Duch Boží vlastně v tobě žije. Duch Boží tě vede skrze Boží slovo. Duch Boží tě osvětluje Boží slovo. Takže to není něco jiného, vedení Duchem a vedení Božím slovem. Haleluja. Nedávno mi to jedna sestra řekla, že musí být poslušná slovu a nejenom být vedena Duchem Svatým. To je pomílená, protože vedení Duchem Božím je Duch Boží tě vede skrze Boží slovo. Amen. To nejde vyloučit. Je potřeba, aby jsme opravdu dostali zjevení z Božího slova a to nám dá Duch Svatý, Duch Boží. Haleluja. Když budeš trávit obecenství s Duchem Svatým, když budeš s ním spolupracovat 24 hodin s Duchem Svatým, on ti dá porozumění do všech věcí, protože on je Duch pravdy. Boží slovo říká, že on je Duch pravdy a že nás uvádí do všeliké pravdy. Proto musíš začít spolupracovat s Duchem Svatým, pokud to neděláš, aby Duch Svatý ti otvíral Boží slovo, aby Duch Svatý ti dával moudrost. Takže Koloským 1. kapitola 10. verš říká, že poneseš ovoce v každém dobrém skutku. Haleluja. Takže Bůh chce, aby si nesl ovoce v každém dobrém skutku. To je život. Haleluja. To je ten život, který má žít. Jaký to život? Takže potřebuješ obecenství Božího slova. Potřebuješ obecenství, křesťanské zhromáždění, haleluja, aby tě budovalo, aby budovalo tvoji víru. Takže pojďme tady na závěr se modlit. Modlitbu, děkuji ti, Otče, požehnaný Otče, za tvoji mocnou ruku, která je nade mnou, abych kráčela v dokonalé vůli v každém čase. Žij, abych naplnila tvůj sen, cíl pro můj život. Ke slávě a chvále tvého jména. Tvoje slovo ve mně prospívá dnes i na věky. V Ježíšově jménu. Amen. Haleluja. Takže pak se můžete podívat na další studium. Jeremiáš 29. kapitola 11. verš. Haleluja. Takže pojďme se na to podívat. Jeremiáš 29. kapitola. 11. verš. Neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je vírou Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli v ozlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Takže Bůh nám tady říká, že to, co s námi zamýšlí, je o pokoji, o dobru, ne o zlu. Protože Bůh je láska, Bůh je dobro. V něm není žádná tma, on je světlo, on svítí do temnoty. Haleluja. Takže on s námi zamýšlí dobré věci, protože on je dobrý Bůh. Takže jsou to myšlenky o pokoji, ne o zlu. A podíváme se ještě do 3. Jan. Haleluja. 3. list Janův. 1. kapitola, 2. verš, takže 3. list Janův. První kapitola, 2. verš. Modlím se za tebe, milovaný, aby se ti ve všem dobře dařilo, abys byl zdrav, tak jako se dobře daří tvé duši. Haleluja. Takže modlím se za tebe, milovaný, aby se ti dobře dařilo ve všem. Haleluja, abys byl zdrav. Já se modlím za vás.
Haleluja, aby se vám dobře dařilo, abyste prospívali na duchu, na duši, na těle, protože to je hodně důležitý. Haleluja, Bůh si tě chce použít, Bůh má s tebou plán, Bůh chce, haleluja, aby si ten dokonalý jeho plán naplnil ve svém životě a proto chce, aby se ti dařilo a proto dál otec vlastně to nejdražší, co měl, svého jediného syna. Jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby byl skrze něj zachráněn, spasen. Takže Bůh je dobrý Bůh, on obětoval svého syna, aby se ti dobře dařilo a on s tebou zamýšlí ten dokonalý Boží plán. A ty jsi příbytkem jeho, Duch Svatý, prostě on, který je v tobě, Duch Svatý tě k tomu uschopňuje, Duch Svatý skrze tebe dělá Boží práci. Takže dovol Bohu, aby opravdu jednal skrze tvůj život. Dovol mu, abys byl vyučován v jeho slovu, abys naplnil ten dokonalý Boží záměr ve svém životě. Uvědom si, že ty nepatříš sám sobě. Za tebe bylo zaplaceno draze výkupné. Krev Pána Ježíše byla za to prolita. My už nepatříme k sobě nepatříme světu, ale patříme Bohu. Ty jsi Boží nádoba. A Bůh si chce tu nádobu použít a on čeká, až ty mu to dovolíš. Haleluja. Takže dovol Bohu, aby Bůh mohl jednat ve tvém životě. Takže já bych chtěla, aby jsme teďka chválili. Haleluja. Takže budeme chvíli chválit Boha a uctívat, protože Bůh přebývá ve chvalách svého lidu. Ale nevěděl, kdo to byl.
Ježíš poodešel od zástupu zhromážděného na tom místě. Potom ho Ježíš nalezl v chrámu a řekl mu: hle, jsi uzdraven. Víc už nehřeš, aby se ti nepřihodilo něco horšího. Ten člověk odešel a pověděl to Židům, že je to Ježíš, který ho uzdravil. Židé proto pronásledovali Ježíše a chtěli ho zabít, že to učinil v sobotu. Ježíš jim ale odpověděl: otec můj až dosud pracuje, i já pracuji. A tak Židé ještě víc usilovali ho zabít, nejen proto, že rušil v sobotu, ale že Boha nazýval svým otcem a činil se tak rovným Bohu. I odpověděl jim Ježíš a řekl: amen, amen, pravím vám. Syn nemůže sám od sebe činit nic, jedině co vidí činit otce. Neboť cokoliv činí on, to podobně činí i syn. Otec zajisté miluje syna a ukazuje mu všechno, co sám činí. A ještě větší skutky mu ukáže. Takže úžasnete. Neboť jako otec křísí mrtvé a obživuje, tak i syn, které chce, obživuje. Otec totiž nikoho nesoudí, ale všechen soud dal synu. Aby všichni ctili syna, tak jako ctí otce. Kdo nectí syna, nectí ani otce, který ho poslal. Nesem vám požehnání, nesem vám lásku a žádné odsouzení. Lásku, nesem vám požehnání, nesem vám lásku a žádné odsouzení, jenom lásku. Pán nikoho nesoudí, ani ty, kteří bloudí. Nikoho nesoudí, on vždycky znovu milost dává. A nikoho nesoudí, ani ty, kteří bloudí. A nikoho nesoudí, on je láska. I am.